Dnešním hostem podcastu u Kulatého stolu je herec, režisér a scenárista Jiří Mádl. Ahoj. Ahoj, panové. Ahoj, Jirko. Aktuálně běží v kinech tvůj film Vlny, který vypráví příběh o zaměstnancích rozhlasu před a během okupace v roce 68. Měl jsi možnost bavit se o tomhle tématu a o té době s rodinou? Někdo, kdo to vložně zažil? Měl. Nemyslím si, že by to bylo nějaký obrovský téma u nás, ale mm... Um, jo, jo, bavili jsme se z obou, obou stran, jako od táty i od mámy byly nějaký příběhy. No a byly to nějaké jako konkrétní zkušenosti, negativní nebo pozitivní? Tak um, asi nejvýraznější je tam ta část tátové strany, kdy oni byli tehdy v Itálii. Můj děda byl taky hodně vzdělaný člověk, uměl sedm jazyků a jel tam za nějakým svým přítelem na univerzitu nikam až na Sicílii. No a ve chvíli, kdy Sem prostě vtrhli eh, vojska, tak oni byli v Římě a tam to hltali nějak z novin. Přesto vyrazili zpátky do Československa. Celou tu cestu se bavili o tom, jestli teda jako se vrátí nebo ne. Nicméně hmm. na cestě byli. Než dojeli eh, na hranice s Československem, byli v Rakousku, tak děda měl tři nabídky práce, kde může pracovat a stejně se vrátil vrátili vlastně. Hmm. No a z té druhé strany to vlastně až teď se rozpovídalo, mamka mi teď vyprávila, jak utíkali s babičkou prostě někde uprostřed města, babička, která milovala módu a to tak prostě ztratila botu a vůbec se pro ní nevracela prostě. Děda se vyprávěl, jak jel s nákladňákem, někdo mu na kapotu napsal dubček a zastavili ho vojáci a pod samopalem ho nutili to smazat. Tady ty věci. Hmm. To jsou věci třeba, který jsem se rozhodil až teď. Vlastně mám pocit, že ten film až teď pořádně rozmluvil tu druhou část rodiny. Hmm. Jako velmi těžká otázka, respektive bude na to těžká odpověď a často si ji kladu i já sám. Co bys dělal ty v takové situaci, kdyby se to odehrálo znovu ať kdyby začala nějaká okupace naší země, nebo nedej bůh válka? Hmm. Že tam Já myslím, jako... že to jsou dvě jiné hmm. věci, jo. Hmm. Že válka, si myslím, že každý chlap by měl zvážit, jestli tu nezůstat a bojovat, takže si myslím, že bych taky to zvažoval. Samozřejmě člověk musí být soudný. i v tom jako, i v té na druhou stranu, jestli je schopen pomoct vůbec nějak, um, ale jako určitě, asi bych tu zůstal v tu chvíli. Um, no a kdyby okupace, a bylo by to takový, že to už se asi nestane, jo, že by to bylo fakt nečekaný, tak to bych asi... Asi utek, protože, jak se říká, v, i v tom našem filmu někdo bude platnější, venku někdo tady. A asi bych měl kam jít a co dělat, tak bych v tom začátku určitě zkusil odejít. Hmm. Že Je ta otázka, vlastně, kterou si kladu často takhle já, je přesně z hlediska té rodiny. Protože máš rodinu, která určitě, ať už to bude válka nebo okupace, vždycky bude chtít asi utéct, zachránit se, jít do bezpečí, pokud nějaký takový hmm. bude. A ta druhá zase nějaká tvoje jako vnitřní hrdost ta možnost, jestli to tak můžu nazvat, říká, že bys měl přesně zůstat bojovat a snažit se bránit svoji vlast. Hmm, to jo, ale to jsou fakt jiné věci, prostě hmm. no. Jo, myslím, že chlapi mají bránit vlast, to jo, asi. Myslíš si, že měla být komunistická strana po roce 89 zakázaná? Nejen to. Já si myslím, že měla být zakázaná a já do dneška nechápu. Ve chvíli, kdy je zakázaný hajlování a hákový kříž, což samozřejmě chápu, tak jak, jak je možný že se mohli prodávat trička třeba se srpem a kladivem. Hmm. Jo, nebo tady byli na Václaváku, měli rusové obchody, že jo, kde prodávali vlastně ty matriošky a ty um, čepice. Prušanky. Um, hmm. No jasně. Ty, a to už není? To je, ne? Je? Já bych, nebo jako takhle, nevím o tom, že by to zmizelo. Nebo to nějak prošlo Já něčím. myslím, že, to zmi, že je jo? to hrozně málo už. jako, jo? Okay. Ale nebo se možná pletu. Nevím. Mám ten dojem, aspoň nebo tam málo chodím. Ale prostě to podle mě změnilo ten, nebo pokřivilo ten, ten dojem z té doby, jo. A najednou jsou lidi, kteří třeba můžou tvrdit, že mezi tím nacismem a tím, tím sovětským svazem není rovná se, jo. Tam to rovná se samozřejmě, a taková věc, která se hrozně málo zmiňuje, teď před tou válkou na, Ukry na Ukrajině. Sehrálo Rusko nějaký přátelský zápas a dali si na sebe Drezi s, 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 s těsně před tím výpadem. Vůbec se to, to dneska hmm. nepřipomíná. A já jsem na to koukal a říkal jsem si, jak to je možné, jak kdyby Německo prostě vyrazilo zákonní křížem na tom. A myslím, že fakt máme pokřivený pokřivení vnímání toho a může za to asi trošku i to školství. Ty jsi na pred, eh, předpremiéře, na který jsme byli, zmínil nebezpečnost neutrality názorů u známých lidí. Co přesně mm -hmm. si tím myslel? Tak. Ehm, Ono no, samozřejmě dneska ta popularita je jakoby zdánlivě měřitelná, protože prostě na těch sociálních sítích se prostě honí ty čísla, prostě sledující, nebo jaký video mělo jaký číslo. A ty lidi to mají vypozorované. A já si myslím, že ve chvíli, kdy ta popularita nebyla úplně měřitelná, měli lidi malinko větší odvahu. Protože teď, hmm. když něco vyřknou tak a není to neutrální, tak samozřejmě... I nějaká ta druhá strana, který to nevyhovuje, jako hned odpadá a oni to hned vidějí. A myslím si, že to, um, to vehementní hlídání čísel nás vlastně žene do té neutrality a um, to prostě není cesta. Já samozřejmě nejsem pro to, abychom byli všichni nějaký hrozně bojovný. Jo. Já jsem si s tím sám užil dost a vlastně mě to strašně nebaví. Strašně mi to obtěžuje. Ale um, vidím to, jak prostě jak váží ty slova a bojí se něco říct. A to je strašně těžký v tom, protože řekněme, že to je ta kultivovaná evropská část, jo? To, to kde se tady snažíme nějak budovat nějakou zemi podle hodnot, který tady známe. A to zlo, to si servítky vůbec nebere. To nekouká na ty čísla v tomhle. Smysl. Ty, ty tam prostě perou na to a najednou je to nerovný souboj. Já si myslím, že v tomhle smyslu je ta neutralita vlastně jakoby vlastně pomoc pomoc té strany, která se to nezaslouží. A to nejhorší na tom je, že to, to, zlo je hrozně trvalý. Ono prostě, on má vytrvalost a nepotřebuje vůbec stimulovat. To mě na tom vlastně nejvíc děsí. Hmm. Jakože třeba u nás už třeba známé osobnosti neřeknou, koho volej? Že se toho bojí. Ale... Já si myslím, že víc, než říkat, koho volej, mě se do toho taky jako moc nechce. I když to občas řeknu, tak se mi hmm. taky upřímně do toho nechce. Jo, protože to je nějaký výsledek, prostě úvah, občas těch volebních kalkulaček, nebo já nevím, nevím, čeho, ale já si myslím, že prostě formovat ty věci, jo, jako mm, říkat spíš ten mezi mezi tím, mezi tím finálním rozhodnutím, komu to hodím, nebo jako, co je, je spoustu malých kroků, kde prostě podle něj se musíme za některé věci postavit. Hmm. No hodně se to řeší teďka na Slovensku, ty už si to probíral hmm. uh, v předchozích rozhovorech, ale co si tam neprobíral, tak je věc, která se dostala dneska do médií. Já nevím, jestli si to čet, hmm. ale je to o tom, kdy tajemník ministerstva životního prostředí Štefan Klufa uh, byl vyveden z divadelního představení v obci Malá Franková poté, co jej přerušil a pokoušel se rozhodovat o tom, co je vlastně pro koho vhodné. Četl si tuhle tu zprávu? Samozřejmě. Co na to říkáš jako umělec? Jako tak to je samozřejmě šílený, ale já si myslím, že to je tak šílený. Já jsem to říkal v nějakém rozhovoru na Slovensku a já jsem zase nechtěl vůbec mluvit o něčem politickým, ale uh, a on ta, na Slovensku to moc nešlo, jo, protože oni jsou toho samozřejmě plní. Jak myslím, mm -hmm. jako nešlo se moc vyhnout politickým tématům, yeah. i když prostě ten film jako není v zásadě politický, je společenský, bych řekl, tak prostě se tomu nešlo vyhnout, protože jsou toho samozřejmě plní. Ale já mám takový dojem, že tam to jde příliš rychle a je to příliš okatý a prostě, že to musí narazit do zdi. Já si myslím, že tohle prostě nejde. Jo. Tam prostě přijel s majáčkem snad někam prostě a stoupne si, omluv se, omluv se, no to přece, to je jako jednou to v těch lidech rupne a, a vynesou ho v zubech, jo. Aby, když to nebude jako doslova, tak nějak, si myslím, že to nej... Já jsem vlastně z té hlouposti, tohohle slovenského směru trošku nadšený, protože si myslím, že nemá šanci přežít. Hmm. Že to bude mít krátký trvání, si myslím. nevím, co, čemu říkáme krátký, hmm. jo, ale a to prostě nejde, jako když na tom Slovensku vyrosla tak vzdělaná, otevřená a silná generace, že podle mě to by je museli fakt odtlačit tankama, podle mě. Jako. Myslím, že já, já jsem v tomhle trošku optimista. Třeba se strašně pletu. Jestli zase nebude ten problém, že spousta mladých, vzdělaných třeba odchází do zahraničí, hmm, to ať být, už k nám nebo kamkoliv jinam. To může být problém, no. Zažil jsi to někdy ty, jako v rámci svého umění, že ti někdo říkal, co můžeš, nemůžeš? Je ja, Ty jsi to zažil v rámci názoru, že to už je kauza stará x let zpátky, ale v rámci jako umění, že si něco vytvořil a vlastně ti někdo řekl, hele, tohle, tohle nemůžeš vlastně. Asi moc ne. Já si pamatuju <laughs> v Moskvě, no, když jsem byl na festivalu, byli jsme tam s jedním filmem, tak jsem tam dostal na lejvárnu nějakého nějakýho že, prostě idiota ruského, tam poslali, co můžu říkat, co ne, a pak jsem se stejně tam vlastně pohádal s publikem, ale já jsem se nechtěl hádat, tam prostě jsme byli s filmem Vlk z královských vinohrad, který natočil Jan Němec, a to je ten člověk, který kdysi vynesl ty záběry z okupace, točil to v ulicích a vynesl to do rakouské televize a to potom obletělo svět. No. A on v tom svým posledním filmu, jehož hm, je už premiéry se nedožil, prostě tam je nějaký děj, který víceméně směřuje taky k této události, ale pak i dál. Tak uprostřed toho filmu najednou on udělal odvážnou věc, že najednou tam pustil ty materiály, tu footage prostě filmovou, tam třeba běží 7-8 minut, čistě úplně bez zvuku, nic, jenom tohle. No, a my jsme to promítali v Moskvě, že jo. A teď nám začali, protože do se dneška učí, že nám přijeli pomoct a, a že jsou vlastně hrdinové a to, přitom jako si to jenom tady převzali od těch Němců, že jo. A, a tam prostě tu publiku se sebou začala hádat, že to jsou podvrhy a tady to a že to přece nebyla okupace. Já jsem v tu chvíli řekl, no a je, teď to to samé jako s tím krymem. No a v tu chvíli se zvedla na publiku a začal dost to okupace a tady to. A já jsem, úplně najednou člověk pochopí, v čem mm. oni tam mm. jako žijou, jo. A než jsem odjel, tak mě tam měli na starosti lidi, já už nevím, jestli to byly z ambasády nebo z Českého kulturního domu, ale prostě nějaká parta, která tam se mnou jezdila i v rámci jiných akcí, co jsem tam měl filmových a ještě do auta volali, kdo jsem, že bych měl opustit jako Ruskou federaci a tady ty věci a to bylo teda... To člověk pochopí, že opravdu to Tak je tam asi není ani smysl nějak argumentovat, když jsi tam byl sám proti publiku, který měl asi stejný názor. No, jako nebyl jsem úplně sám, protože vzadu bylo v tím, že tam přišli nějaký Češi, který v té Moskvě žili nebo pracovali, a seděli tak jako vzadu a najednou, jak se zvedlo, tak, tak se zvedl takový, takový, malý klaster prostě těch lidí tam vzadu a něco jako zastávali se mě, ale samozřejmě ty Rusové tam byly přesile, no. Hmm. Ty si říkal, že ten film si netočil kvůli politici, ale kvůli emocím, <hým> respektive, že to z toho mělo jako nejvíc vyniknout, což můžu potvrdit, My, když jsme na to koukali s Martinem, tak ty emoce z toho byly hodně cítit. Na druhou stranu, nemyslíš si právě, že je důležitý, aby v každém, nebo takhle, jestli chceš, aby v tým, každém nějakém filmu byla nějaká ta hlubší myšlenka, jestli to je pro tebe důležitý, což může být zrovna třeba tohleto období. No, mě to většinou malinko obtěžuje, když jako mám nad tím přemýšlet. Já samozřejmě s nějakou emocí to točím a protože to připadá smysluplný mě a něco mi z toho vyplývá, tak to točím. To je jakoby jasný. Jo. To asi by z toho konceptu vylezlo, kdybych tam tady tu myšlenku neměl. Zároveň jako vždycky, když to člověk pojmenuje, tak už hrozně limituje toho diváka. Jo. Já se toho dost bojím. Samozřejmě chci, aby měli, jako, aby to, kdybychom řekli jenom emoce, tak to bychom se mohli dívat na akčňáky, protože tam se prostě o někoho bojíme a přežije dobrý. Jako. Jo, a samozřejmě takhle stupně jako nejsme, nebo nechci, nebo nechci dělat tady ty filmy. Ale, ale zároveň dávat to do pro mě jako, nevím, nechce se mi do toho. Hmm, hmm. Ale jako, podle mě to je silný. Je to prostě téma, který tam jako velmi rezonuje a právě pak na základě toho vytváří ty emoce, protože hmm to je jako společně jako souvisí. No. Snad jo. <laughs> jo, jo. určitě, určitě jo. Myslíš si, že je v dnešní době ohrožená svoboda slova, tak jak vlastně jedno z témat toho tvého filmu? Je, tak máme to za hranicem už jako zmizela. Téměř, téměř. Na Slovensku a u nás jako určitě vždycky je ohrožení, v ohrožení, jo? jako v jakýchkoliv systémech, ale jako myslím, že jsme na tom ještě docela, ještě dobrý, ještě dobrý. Uvidíme, co po příštích volbách, ale zatím si myslím, že to je docela dobrý. Změnilo se Slovensko, já možná <coughs> jako bych řekl ty západní země, je vlastně takový ty věci jako kvóty a to, co kdo má být obsazovaný ve filmech, takže to mi přijde jako, že je trošku omezování svobody, protože ty chceš obsadit někoho jiného, ale kvóty třeba na Oscary ti říkají, mm. že musíš obsadit někoho úplně jiného, pokud chceš mít tuhle tu složku nebo chceš vůbec se dostat na nějaký jako seznam lidí, který by ji mohli dostat. To samozřejmě jo, um, to je spíš jako jakoby hloupost, myslím, že to je takový, takový výstřelek té doby jo. Um, Zároveň, a když se na to moc upozorně, tak taky z toho úplně nemám radost, protože jako jasně, že ta doba má nějaký nemoci, jo. A řekněme, hmm. že to je tohle. Ale ta doba jako v pořádku. Já mám pocit, že ty nemoci vylezou vždycky, když třeba je, je ta společnost nějaký transformaci, jo. Tak samozřejmě, že ta transformace něco stojí a něco z toho vyleze takhle blbýho, hloupího, jako jsou kvóty. A, uh, ale zase jako oni... To všichni potom používají pro ty, pro ty třeba starší, naše spoluobčané to používají. Hele, jak je to nemocný ta doba. Ale to není o tom, to je jak soudit prostě silniční dopravu podle nehod. To tak není. Silniční doprava funguje výborně a samozřejmě hmm. jsou tam nějaký nehody. Tak tohle, je pro mě, tohle jsou pro mě takové nehody dnešní doby. Hmm. Pro koho ten film je, respektive co by si z toho měl divák odnést. já jako takhle vzdychám nad těžkostí ty otázky, zároveň jsem ji dostal už párkrát, jo, jenom on je to fakt těžký. Pro koho je? No, um... Je to nějaký připomenutí toho, že bychom měli myslet na... i na takovou dobu? Dobře, tak teď se trošku dostanu k tomu, um... i k tomu uh jako poselství, na co jste se mě ptali před chvilkou, a trošku možná z toho vyleze to, pro koho to je. Jo. Já si prostě myslím, že často um, nejčastější věc, kterou vidím, je, že je prostě používaný strach. Používaný hmm. strach a je nám prostě implikovaný pocit, že jsme malí. Furt nám to někdo říká, vždycky, když někdo potřebuje s někým manipulovat, tak a aby ještě měl větší strach, tak je mu nějak podsouváno, že je křehký, že je malý. A já si myslím, že my vůbec malí nejsme. Jako Ani jako země. Jsme prostě středně velká země. V Evropské unii jsme devátá největší. Jo. To jsou furt taký keci, prostě, které mě vždycky naštvou. A mh, já myslím, že ten film je o tom, že opravdu. Mh, jako spoustu lidí, lidí jako ten průměrný Čechoslovák Tomáš v našem filmu, byl skoro vychovaný a pak mu bylo tlačeno, že je malý a že musí zůstat šedivý a nedělat velký prostě rozhodnutí. A on to, on to jako tu svoji roli najde v tom. Tak jako, já si myslím, že to je pro všechny, možná co si myslí, že jsou malí. Hmm, to bylo dobrý. Kdo vymyslel ten název Vlny? To jsem vymyslel já a zároveň ne úplně, protože původně se to jmenou velmi krátké vlny, protože systém vysílání, na kterým se kdysi vysílalo a mně se to líbilo hodně, i mi přišlo, že to je hezký, jakoby taková přezdívka pro pražský jaro, že to je velmi krátká vlna vlastně, že to bylo tak krásný barevný, a bylo to krátký. Že ten film je, řekl bych <kohem> především o pražským jaru a mm, no a pak se to ale nějak jako zkracovalo a neseděl úplně ten, ten zahraniční jakoby, název, že tam se taky jmenuje shortwave, jako, jako, vysílání, ale už to nebylo tak jako hezký. A nakonec jsem zjistil, že jak si lidi různě četli ten scénář, tak to kolovalo po lidech, který k tomu mají co říct, nebo po různých institucích, který tam to měli dělat, tak tomu lidi ve zkratce začali říkat vlny. No ne, prostě mi to přišlo strašně úderný. Pak jsme to několikrát pochybnili, ale totálně, jo, že prostě už se to jmenovalo třeba pětkrát jinak. A nakonec ty vlny zůstaly, prostě by to taky nejúdernější. A jak se o tom jako přemýšlí, když se vytváříte ten název filmu? Že když zakládáš nový startup, tak řešíš na Google, co vyjede, jestli je volná doména. Řeší se to také u filmu, jestli už nějaký film úspěšný, co vyšel pár let zpátky, se nemenuje vlny, nebo to, když to zadáš do Google, tak aby to hned lidem vyjelo. Jo, řešit se to, řekl bych, dost podobně. Úplně stejně, jak si, jak si hmm. vlastně jak vymenoval, no, jako takhle nějak se to řeší. Pak je občas hezký, když se někomu Podaří název, který okamžitě láká, abych vymenoval, třeba po přečtení spalte. Jo, tak to hned. Jako, mm -hmm. Cože? <laughs> mm -hmm. Jak spal? Nejdřív mě to tady mm. přečíst. Ne, že jo? Jako vyzývá to k akci. Tak to je samozřejmě super, když se to podaří, ale to nejde pořád. My tady nebudeme samozřejmě probírat ten konec se ve filmu, aby jsme diváky neochodili, mm. ale já jsem slyšel, že měl být i alternativní konec. Jo, jo. jo. Um. No. – A teď jak to říct, abys… – tému... No, právě. <laughs> <laughs> Myslím si, že teď je méně jasný. Ono samozřejmě… Hmm. Člověk jde k, nějak, k nějaký doslovnosti je pak většinou ubírá, protože ta nedoslovnost je někdy prostě elegantnější. No, tak možná malinko jsme tam ubírali. – A byl natočený ten alternativní konec? – Byl, Ale paradoxně se netýká těch dvou hlavních bratrů, jo? Hmm. Týká se ostatních postav. A takže o tom, že nebude použité se rozhodlo až při střihu, když byl natočený. Jo, ano. ano. Tohle je jedna z mála věcí, které vlastně vypadly. Točili jste někde v zahraničí i kromě Slovenska? Hmm, podle mě ne. Protože tam ve filmu je Moskva a já teďka mm -hmm. přemýšlím, kde to bylo točené. Bylo to tady u České národní banky? jestli <laughs> to mám prozrazoval. Vy to divák zbytečně viděl, Ale řekněme, že to bylo... No dobře, bylo to na letní. Bylo to na letný. My jsme právě přemýšleli, kde, kde to bylo točení, kde Ten záběr tam byl chvilku, že, jak jsem si říkal. To, to asi nebude Moskva, bylo to, ne. zvlášť jako v dnešní Tam, na, době. tam by nás nějak nepustili. No. Ale uh, ne, bylo to na letný a tam je, že jo, ten zimní, ta zimní scéna prostě zasněžená. A točili jsme to 29. května, což je úplně šílen. Točit mozku. V zimě. Zimní Moskvu, v létě na letný je podle mě docela <laughs> No, <cát rzost. laughs> Ale vyšlo to. Jo, jo. Uh, vy už máte teďka první čísla skin. tak mm -hmm. jak jsi spokojený? Já jsem spokojený moc. Co vím, tak teď, já nevím, jak to vydáváte. Tohle. Pojďme říct, že dneska, normálně, <laughs> jo, dobře, ponědělí, dneska, dneska první, pondělí normálně. Jo, dobře, dneska je pondělí. No, první týden. Tak za prvních pár dní, myslím, že my jsme vlastně šli trošku nezvykle od středy uh, do kin, tak uh, máme 92 000 diváků a myslím si, že teď možná, jak tu sedíme, tak tam cinklo kilo. To je dobrý. To je super, to mám tanský. fakt jako velkou radost, to je, to je super. Víš takhle z hlavy, vlastně kolik musí se prodat lísků v kinech, abyste se zaplatili, aby se ten film zaplatil? To nevím, ale zároveň prostě ten film je postavený z několika zdrojů a třeba ty velký si to jakoby um, kupují práva na té, teda nejsem producent na tomu nerozumím za stolik, ale tak jako. Jestli se nepletu, tak televize si často kupuje práva na vysílání na několik let. Tím pádem se nepočítá, že jim pak jde, že to, co oni dají do filmu, jim musí zaplatit, protože jim se to vlastně jinak vyplatí. A takhle to má podobně dost i jiných subjektů, každý třeba trošku jinak. Ale není to tak, že když ten film by stál prostě 10 milionů, že za 10, hmm. že 10 milionů se musí vrátit. A to, co je na 10 milionů, je nějaký zisk producenta. Je to vždycky trošku jinak. Hmm. Da, dá se dát do takového filmu i nějaký product placement, což často ve filmech bývá. Je to dobový film, takže hmm. je to těžší, ale. Tady by asi nějaký šel, nějaký pivo určitě by šlo. Hmm. Vy tam ne, nic nemáte. My tam nakonec nic nemáme. No To si říkám, že musí být taky hodně těžký, ta dobová přesnost. Hmm. Víš, už takhle, když to vidělo x tisíc lidí, že tam je něco špatně? Může že si být. někdo všimnul, nevím, hodinky, které v té době ještě nebyly, nějaký hmm. auto se tam objevilo, nějaký druh oblečení. Jo, jo, jo. Uh, Někdo říkal nějaký hrneček, nějaký <laughs> auto, <laughs> nějaký auto a třeba nagra, což je to ten, jakoby magneťák, jak to říct, to nahrávací hovado obrovský, na kterým oni nahrávali a chodili s tím do ulic. No jo, jenže to jsou vždycky nějaké výhrady, ale pak prostě jdete za Petrem Kuncem, který má na starosti výpravu a on vám jako vysvětlí, že, že ne. Že samozřejmě, občas se stalo, že třeba to nebylo tolik v Československu. Ale už to existovalo. A zahraniční redakce, jo, prostě... Jo, měli Mohli zdroje, to věc, měli je. to a co víme, taky ta nagra jako byla tady. Byly třeba dvě jenom, ale byla. Obhájíš je? si to No, jako no. nějak si to obhájíš. Jedna větší chyba tam je, ale vlastně taky je trošku obhájitelná, já bych ji nezmiňoval, není jako zase tak důležitá, ale je vlastně hodně nedůležitá, ale možná, že tam jedna je. Ta dobová. Dobová. Hmm. Co si bereš takhle za zpětnou vazbu těch lidí, když seš třeba na těch předpremiérách, sleduješ to, seš na tom promítání pro nevím, VIP lidi pro novináře a sleduješ ty jejich reakce. Jestli to teda vůbec sleduješ. Co si z toho jako beru? No, jestli, jestli, tam třeba si říkáš, tak teď to přijde a uvidím. A oni hmm. nic neudělají a ty říkáš, ty tady, tady měli, tady se mají divit. Tady, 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 tady mají vyjeknout. No, no? jestli se mají, leknout. Proč nebrečíte? <laughs> jestli to jako sleduješ a bereš si z toho tu zpětnou vazbu, z reakce toho publika. Jo, a já to, ono to moc nejde, jo. Protože když vlastně chceš vidět do jejich obličejů, tak musíš trošku přes mě, před mě, že jo, takže jako i když jsi v té řadě, tak mm. takhle koukat do té řady je dost debilní, protože se tě někdo všimne. Ale jako co to jde, tak to dělám. Jo, že třeba někdy jde, že my jdeme až jako takzvaný medvědy, že jo, po filmu, když jsme na těch předpremiérách. A no, občas se stane, že stojíme jako už na straně, třeba poslední půl hodinu, tak samozřejmě, že nekoukám na film, koukám na lidi, jak na to reagují, mm. no. Tak co si z toho beru, tak mám radost, když reagují v tu chvíli tak, jak mají a nereagují třeba jinak. <laughs> to by bylo blbý, jako. A Martin se zeptal na ty chyby. Je tam něco za tebe špatně? Ne, nemyslím teď dobovýho, ale co by už teď víš, že by si udělal jinak? A nebo to je z tvého pohledu perfektní? to <laughs> perfektní, jako, to bych neřekl, ale... <clears throat> ono je to... Jakoby tam je tolik proměných, co se můžou opravdu jako nepovést během toho, um, toho procesu filmu, že já jako vlastně takhle už nepřemýšlím, protože jsem úplně plný vděčnosti, že jsme kolikrát měli obrovský štěstí, že nám některé ty věci vyšly. A vlastně kdybych měl říct, já jako neříkám, že to je, já bych neřekl, že to je perfektní, ale je to třeba z 95% naplněná přesně ta moje představa. Hmm. A to je prostě pro režiséra hodně. A stalo se mi to u těch předchozích tří filmů. Jo. Co mě třeba mrzí, je, Jedna taková menší linka, která vypadla už ve scénáři. A ona tam vlastně jakoby, dá se říct, nechybí, ale mě by vlastně, mě by se hodně líbila. Byla tak jemně ťuknutá. Myslím, že to byl nový rozměr, ale prostě tam není. Už na to nebyly peníze. A proč vypadla? Kvůli těm penězům. Kvůli těm penězům. No, Kvůli těm hmm. Penězům. Hmm. no já jsem našel rozhovor z roku 2022, kde si říkal, že pro Vojtu Kotka nemáš ve filmu vlny roli. Fakt? byl to rozhovor pro face to face a tam si to řekl jako jasnou věc, prostě nemám pro něj roli, bohužel nic se tam nenašlo. Tak co se, se změnilo? On mi asi dobře sešel, rozumíš? On Což na tom váděval. dělal. <laughs> Měl pár jako víkendů a už se na to hodí. Ten knírek. A... Tak nevím, asi mě to v tu chvíli nenapadalo. Je to možné? to možné? To mě teda dobře nachytal, ale, ale, možná, že bych řekl víc lidí, jako jo, takhle, který mě nenapadali. Já si pamatuju, když jsme A no, tak složitý na střeše prostě, že vlastně pro mě vlastně šokující, že když jsme procházeli ty různý jména, že mě nikdy ten Alois Velik nenapadl a pak vlastně potom co se stalo to, to s Janem Třískou, tak vylezl ale tak jasně, že prostě mm. to bylo pro mě jako různý herci známí byli tehdy jako výteční na tom konkurzu ale prostě pro mě on byl najednou jak Armstrong před pelotonem, prostě úplně hmm. to fičel a bylo úplně jasný, že to je on. To prostě, jako ten čas je relativní, no, no se mění vnímá, mění se i ty lidi možná, co hmm. no, pamatuješ si, kdy tě napadl ten Vojta na tuhle roli, když předtím pro něj si neměl vlastně žádnou roli? Já myslím, že už to bylo spíš v těch finálních fázích, jo? Když jsme jako, že jsem měl i nějaký jiný adepty ještě na, na Dinsbíra, ale ve chvíli, kdy už něco sedělo pohromadě, tak on člověk občas potřebuje jakoby neriskovat. Jo? A on ten Vojta má obrovskou výhodu, že on je jeden z mála vlastně týmových herců. To má málo kdo. Jo, spoustu herců jsou skvělí, tak jako udělají nějaký solo výkon a je to fajn, ale já jsem vždycky na Vojtovi viděl, že on jakoby dohrává situace za ostatní. Jo? To je snad jediný hmm. týmový herec, který ho znám. Prostě umí a to splynout, když má... to nějak <coughs> jako přiblížit pro nás lajky? No, tam um, příklad. Um, Redaktoři poslouchají to, co se děje a ví, že prostě tou chodbou už se blíží to obrovský nebezpečí, že je možná rozstřílej. A teď točíme tu skupinu redaktorů, který prostě poslouchají a čekají. A v nějakým mětí prostě je to um, od některých málo od některých moc. A třeba jenom malinko, to jsou fakt jako jemný neance. A ten Vojta, jako kdyby to vždycky jako by vycítil a když oni jsou moc, tak on se, on se stáhne, aby to ještě netlačil nahoru. Jo. A napad, když jsou někdy, to, tak on to dohraje. A nebo všichni vědí, že potřebují nějaký tempo a najednou někdo nedrží to tempo a Vojta sám to nějak zrychlí. Prostě, jo? To podle mě nedělá žádný herec. Neznám takového hmm. takovýho žádného herce. Zajímavý. To je zajímavý, no. A není to trošku to režisérský oko v tomhle tom? Jakože ty to víš vlastně, a on to vidí už na tom place, že. že to já si to myslím, vyloží. že to je jeho režisérský oko. Myslím si, že hmm. jsem o tom přesvědčený. A ty si taky původně tu hlavní roli psal pro sebe, respektive mm -hmm. chtěl jsi tam hrát. Bylo to teda, že jsi to psal vložně na míru sobě a bál se, že to nikdo jiný nezahraje, tak jako ty, anebo? Proč jsi pak vlastně vůbec rozhodl, že do toho nepůjdeš? Um, tak já jsem to začal psát v roce 2012 a jako tehdy opravdu jsem nevěděl o moc hercích v mém věku, kteří jako byli zkušení. Já jsem v tu chvíli toho měl za sebou hrozně moc, nějaké jako ocenění a tak. A jako, teď to může znít jako hodně neskromně, ale v tu chvíli mě opravdu nikdo nenapadal než já. Zároveň jsem věděl, že tím, že jsem tu látku jako našel a vykopal i autorsky, hmm. takže ji jako hodně cítím. V tu chvíli mi to přišlo úplně jasné, že to musím hrát já. A zároveň jsem nepřemýšlel o režii takže jako logicky. Hmm. Je pravda, že ty jsi vzal scénář, ale myslel si, že to bude režírovat někdo jiný. No, a vlastně to byl i nějaký můj životní plán, že budu jako hmm. herec a budu psát scénáře k tomu. Jo. A tak to prostě takhle bylo. A pak vlastně tím, jak jsem, jak jsem tak pomalu nalejzal do té režisérské sedačky, tak mi bylo jasně, že bych to neutáhl. Prostě jako hmm. ve dvou rolích, jako, nebo jako v roli režiséra a, a herce. Že by si režiroval sám sebe. No a pokud se nepatu, tak si tam říkal i na tom promítání, že pak si pro sebe měl i nějakou vedlejší roli. Jo, jo, já jsem... No takhle, my jsme měli trošku těžkosti najít roli um, herce pro roli Hofmana, Toho ředitele ústřední správy spojů. A bylo to fakt těžký, protože my jsme měli herce, který já obdivuju i některý, který prostě považuji za jedny z nejlepších, jako co v Česku a na Slovensku máme. A furt to nějak nesedělo. Jo. A v tu chvíli jsem si říkal, že tak já, já, ale vím, jak to, já, já, tu roli cítím, já přesně vím, co jako to má mít. Tak jsem si to zkusil zahrát na kameru. Jako bylo mi hned jasné, že prostě na to jsem ještě mladý. Jo. A, m, ale vlastně pomohlo mi to, protože pak jako to najednou mělo trošku jasnější takovou tu mapu, odkaď kam tu roli. A neříkám, že kvůli tomu jsme to našli, našli jsme to především kvůli tomu, že Tomáš máš je ohromně inteligentní herec, který prostě to fakt nasál a chápal tu to, že divák opravdu to nejsilnější dojem, který z Hoffmana musí mít, je, že neví, co to je za člověka a co chce vlastně hmm. dlouho. Tak to pochopil a vyšlo to, ale tam asi jsem se trošku jakoby zvažoval. Jak jako režisér dáváš hercům prostor na improvizaci nebo trváš na tom vyložení, že striktně musí jít podle scénáře ještě když jsi ho psal ty? Moc toho prostoru nedávám, ale myslím si, že ho nedávám spíš z důvodu toho autorského, že jak dlouho v tom ležím a prostě je pro mě ten scénář to nejdůležitější, tak já už jako to mám odehrán párkrát, mám ty věty odmluvený, tak si myslím, že tam není jako moc prostor, že bych si jako něco jen tak tam hodil na ten papír a pak to doděláme. Ale třeba v jednom, jedné části za mnou furt chodil Standa a chtěl něco měnit a jsem říkal, Stando, ale to prostě sedí už jako pevně hodně v té hlavě a pak skutečně jako jsem mu dal ten čas, on mi to vysvětlil a nezměnili jsme to hodně, málo, ale považuji to za velký přínos. To, že nakonec si dal teda na tu jeho radu. Jo, jo, jo. Hm. Kolik lidí z rozhlasu si tam zahrálo? Já to nevím. No, já, vím jedno, já vím o jednom. No. Teď už je to možná bývalý zaměstnanec, nejsem si jistý. Michal Rosypal je tam. Jo, ne? jasně, jasně. Ano. Ještě někdo? Eh, nevím o tom. Asi ne. A jeho si tam použil, protože prostě byl zaměstnanec rozhlasu, tak si chtěl, aby tam hrál tu roli toho redaktora. Že to není herec, normálně. Jasně, není. Ale je hmm. teda z herecký nebo z divadelní rodiny. A no, já, já jsem chtěla, aby tam byl nějaký novinář. Prostě, abys tam objevil. Měl jsem pár typů. A Michal mě teda nenapadl původně, ale pak jsme šli, jsme byli na inauguraci pana prezidenta, šli jsme, pamatuju tehdy přes to nádvoří a já, tam jsme se poznali, tam nás jako někdo seznamoval a já jsem věděl, že to je to místo, kde se bude točit, to, jak oni tam mluví s tím novotným. Tak si si ho tam představoval. jenom v té scéně. Ne, to si ho tam a pak jsme šli na pivo a on, on samozřejmě on mu to mu tom říkal, on říkal, to bych se mohl zahrát, ne? nebo něco takového, jako ve srandě, a mě už to v té hlavě, ale jako bujelo. Ty často říkáš, že si chtěl, aby ten film byl srozumitelný pro mladý diváky i pro zahraniční. Mm -hmm. Tak myslíš i na Oscara, že by si tam zastupoval Českou republiku? My bychom si samozřejmě moc přáli, aby nás Česká republika vyslala, protože prostě se tady ČFTA vysílá, vždycky musí se zvolit ten film, který teda jede reprezentovat. No a pak, když by teda nás to, tak bych moc rád zabojoval na tu tu úzkou nominaci, no, to bychom moc rádi. A jak se to volí? Je to nějak v závislosti jako na českých hlubech, nebo to nemá vůbec? Myslíš, jak se volí to vyslání za českou Ten, nominu? ten film přesně, který nás boje. – To se prezentuje. volí teď už, to probíhá, jsem psal nějaký formulář, musí se jakoby přihlásit, Český filmový a televizní akademii, že má zájem. <kly> a pak volí prostě akademici do nějakého datumu, nevím jakýho, někdy v září, myslím, že se to vyhlašuje potom. Hmm. Je v tom nějaký rozdíl v tom, jak vy jste chtěli, aby to bylo srozumitelné pro mladý i pro to zahraniční publikum? Nebo vlastně je to obecně, aby to bylo srozumitelné hmm. pro ty no, myslím, že to je skoro to samé, hmm. že mladý divák se chová úplně stejně jako ten zahraniční. Ten zahraniční taky něco ví. Nehrajme si zase na to, že neví, tak jasně. Z Papua Nový, Gunnej, třeba to bude vidět hodně málo, jo? Ale, ale Pražský jaro není neznámá věc. <coughs> Věci kolem Dubčeka nejsou úplně neznámá věc. A takže jako malinko ťuknout se tam do toho dám a stejně tak je to u mladého diváka. No. Mysleli jsme na to hodně, bylo to jedno z hlavních hesel, co jsme si tak furt opakovali na té cestě. Prostě zahraniční a mladý divák, zahraniční a mladý divák. Je ještě něco, co se do filmu nevešlo? Třeba kvůli stopáži? Jo, něco málo tam vypadlo, nějaký jako natočený ty jiný poslou, poslouchající toho rádio, různé elementy tam byly, tu nějaká starší paní, tu rodinka poslouchá tak to tam určitě vypadlo, takovýhle, jako řekl bych, ne úplně jako důležitý věci. A, A pak jedna ta minilinka, kterou jsme jako z finančních důvodů tam neměli, ale jako z těch natočených se asi ptáš, no... ty vystřížené záběry, co se dávají pak na Blu-ray, <coughs> někde se to vypustí, jakože, co můžete vidět, co se nevyšlo. No, jako vypadly, ale hrozně málo. No. Hrozně málo. Jak probíhá to promítání pro podnikatele, kde jste scháněli třeba ty peníze ještě na, na hudbu? <coughs> Jak probíhá, tak my jsme měli pár skvělých kamarádů, kteří nám s tím pomohli je pozvat, který třeba mají na ně nějaké kontakty a my jsme se snažili udělat hezkou pozvánku, najít datum, prostě kdy je velká pravděpodobnost, že tyhle tak, takhle hodně busy lidi by třeba přišli se podívat. A v jaký fázi je ten film, když to ještě vlastně je není do, dodělaný? No, um, my jsme samozřejmě scházi, scháněli už ve fázi scénáře, to je těžký, hmm. to je strašně hmm. těžký, tam se nám to moc nedařilo a potom, když jsme měli ten film, a prostě nutně jsme potřebovali, jako furt, ještě docela dost peněz, tak to už je jednodušší. Jo? Zároveň si myslím, že není nic horšího, než pouštět prostě film ve fázi, jako work in progress, prostě, kdy to hmm. není hotový. Protože to neumí ani profesionálové z některých televizí. Mě to šokovalo, jo? že jsme prostě různě některým a ty vlastně vůbec nebyli schopní to pobrat. A třeba i když znali scénář, tak říkal, a mě tam chybí to. tak Říkám, to je ve scéně. Jako hmm. oni se to nepropojí. Yeah. Zase, jejich kvalita je jinde třeba, jo. Třeba s tím filmem umí pr pracovat jako s finálním produktem, nebo třeba jsou skvělí ve scénáři. Ale to, to work in progress prostě umí hrozně málo lidí. No a pak to chtějte po podnikatelích, který již disciplína to není. Takže to byla zase část, kde jsme jenom pár lidem to pouštili. Taky to nebylo nějak. Ale už tam to z toho lezlo, aspoň jako by ta poctivost, bych řekl, ta velikost toho filmu, a potom v té fázi, kdy už ale jsme vlastně zariskovali, protože jsme to měli hotový, tím pádem některé věci jakože už jsme museli zaplatit a neměli jsme, tak ale zároveň to bylo i lehčí prostě pouštět finální film a tě hodně se líbil a vlastně ten, ta mise byla splněná. Když ten film ještě není hotový, tahají se ty peníze hodně třeba na ty jména? Že řekneš hele, režíru to já, bude tam hrát ten a ten? Jak komu? <coughs> komu, tak to ví, že já sám vím, že nevím. Jak to říct? Mám prostě třeba tři kariéry, mám pocit, jo? že prostě. A teď vůbec nechci jako to rozdělovat, ale máš lidi, kteří někam přijdou, yeah, jak! ale jako ví, že to je nějaký typ diváka. Pak přijdeš některý a ty třeba řeknou něco. A pak přijde další a ty už jako vlastně vědějí tu hlavní, to, to gro toho, co dělám a tak. No a co si budeme povídat, takhle to mají podnikatelé často. Hmm. Jo? a tím jako já nehaním ani z jednu, jednu z těch skupin, prostě každý žijeme nějaký život, něčemu se věnujeme, něco nás zajímá, něco míň a prostě k někomu se dostane jenom třeba ping, takový nějaká jako limča z toho, co člověk dělá a třeba potřebu, ten potřebuje třeba víc ty jména. Jo, pak máš lidi, kteří potřebují spíš, kdo je zatím, nebo vlastně jaký je plán s tím pracovat, nebo jaká je idea. To. A, a mě příjemně překvapilo, já myslím, že nám tady vyrostla to je taky vidět, jak je ta kultivovaná... Jak když je země kultivovaná, tak podle mě se kultivuje, kultivuje i ten milionářský a miliardářský prostor. Je to strašně vidět, jo? že prostě z takového toho, co bychom mohli říct, jako třeba takového oligarchního prostoru, který máme pocit, že to bude takový to trošku dutý, tak tady jako myslím, že nám vylezla komunita ohromně jako inteligentních, angažovaných a jakoby zvědavých zvědavých Uh, úspěšných podnikatelů. Jo. A <kým> mě to šokovalo. Já jsem upřímně to nečekal až takhle dobrý, ty diskuze s nima. I to, jak moc toho budou vědět. Ale samozřejmě, někomu jsem potřeboval dát jména, pár hmm. lidem, aby se trošku líp zorientoval, měli čeho chytit, nebo říct doma, ale to bude film s tímhle a s tímhle, chápu to. No a někteří prostě nepotřebovali tyhle věci, ptali se úplně jinak. Hmm. A když uh, se říkal, <hým> že to schánění peněz je extrémně náročné, dělá to ten producent nebo nebo to děláš i ty? Účastníš se toho, ty, že ty píšeš ty maily, obcházíš ty lidi? Moc maily nepíšu, jenom třeba těm, který vyloženě znám a taky nějaký jako znám osobně, ale já prostě jsem tam přítomen, často mluvím, často něco prezentu, ale já nevím, to je fakt jako, každý krok je trošku jiný. Já myslím, že máme s Monikou, že jsme s Monikou opravdu dobrý parťáci, že jakoby, já jsem činej i v tomhle, schánění peněz a tady to, a ona naopak funguje jako skvělý spolutvůrce i se mnou, jo? že prostě opravdu mh, mám pocit, že měla velký jako umělecký vliv hmm. na ten film, takže to máme tak hezky rozdělené. A co státní fond kinematografie? <kles> – Na co se ptáš přesně? – No jestli, jestli, nevím, jestli jste žádali nebo ne, jestli jste dostali, jestli jste <kles> byli podpořený, případně jestli to není jako <kles> úplně Takhle, v návaznosti na několik našich předchozích hostů, tak si tady pár lidí stěžovalo, že vlastně to dostávají furt ty stejné filmy a že vlastně to jako není lehký se tam probojovat. Tak jestli ty si myslíš to stejný, nebo máš opačný názor? Spíš si myslím, že oni říkali, že to je těžký pro nový tvůrce. Takhle, možná ne stejný filmy, stejní tvůrci. Jakože když ty začínáš, tak vlastně hmm. nemáš moc šanci asi dostat jako nějaký gram. Hele, já nevím, nechtěl bych být nefér, vůči těm tvůrcům tím, že bych řekl, takhle to není. Jo? Hmm. Já samozřejmě, když jsem točil svůj první film, tak jsem jako, a byl jako režisér, a byl jsem jako režisérský debitant, tak jsem byl takový falešný debitant, protože už jsem byl jako uznávaný jako herec a byl jsem v té branži 10. Uh -huh. už jsem věděl, jak některé věci chodí. <clears throat> Takže jsem asi nezažil úplně to, jako jmenuju se tak a tak a chci tohle dělat. Zároveň mám pocit, že ten Fond, přestože třeba má pořád jako málo peněz, vůči třeba i na hlavu, na počet obyvatel, buď třeba Polsku, Dánsku, nevím, jakým státům, který prostě opravdu to umějí, tak myslím, že systémově funguje skvěle teda. Hmm. A čemu právě úplně nevyrozumím na té více, ale může to být pravda, je, že tam mají jakoby výzvy na, na, tvor, na výrobu filmů debutantů. Takže tam jako ta cesta je, já sám jsem se tehdy vlastně o debitantskej, jestli se nepletu, kde samozřejmě ty částky jsou menší, ale, ale jde to, jo, a jestli se nepletu, tak nedávno podpořili obrovskou částku jednoho debitanta. Samozřejmě se stane, že nějaký příklad, nějaký příklad toho, že někdo by měl dostat, tak nedostane možná někdo, kdo se Ale Prostě ten, ten fond není bankomat, jo? je to prostě tak, že člověk tam musí donést strašně materiálu, připadá se někdy jak úplný blbec, protože tam musí prezentovat fakt úplně mini detaily od toho… Takže tam dáš scénář, scénář nějakou, v... žádost musíš podat určitě na začátku, že jo, no, tam scénář výrobu, personální zajištění, kdo co bude dělat, jak s tím pak budeš pracovat v distribuci, jaký máš plán distribuční, blablabla, jako vlastně těch materiálů je strašně moc. Jo. Samozřejmě žádáš o veřejný peníze, nebo skoro veřejnou právní, není to úplně přesně označení v tomhle případě, ale jako tak nějak, tak je jasné, že musíš prokázat spoustu věcí. A někdo to umí prostě líp odprezentovat a nakonec ten film třeba není dobrý, to se může stát a není to chyba fondu, prostě soudí z toho, co mají, že jo, jakoby, co jim tam dáváš a a někdy obráceně, prostě někdo má výborný film a blbě to prezentuje, tak já mám asi to štěstí, že prostě jsem v tom dlouho a navíc mám Moniku Kreslou, která je ohromně zkušená producentka, která ví, že ta prezentace a příprava, že to je prostě všechno. Hmm. Tak ona je pravda asi, že je velká výhoda, když už si tu prezentaci někdy úspěšně udělal a pak vlastně ji můžeš položit jako vlastně ten muster znova, že jo? Yes. No? asi jo, Já? No, vlastně ne, čověč. <laughs> mám pocit, že <laughs> se <laughs> zamyslím, že fakt každý projekt je hodně jiný. Jo. Samozřejmě, že ty. Jakože už víš vlastně, co po tobě chtějí a co tam možná chtějí slyšet. Takhle jsem to myslel. ona no? hmm. se ta rada taky mění. Jo, ona se obměňuje samozřejmě v určitých Aha. intervalech, takže. Takže ne. Takže asi spíš bych řekl, jako, že ne. No. <laughs> no a údajně byla hodně drhá i hudba, na který ty si lpěl, že tam prostě musí být. Tak v jakých řádech se bavíme? Jako, že se řekne hudba, aby si to běžný divák dokázal představit. No, já nevím, kolik to bylo celkem, jsou to určitě 100 tisíce. Hmm. Vyšší 100 tisíce. Jo. Já jsem čekal možná ještě klidně i víc. Nevíš, možná že, je, já nevím. Ne, nevíš, já nevím. jestli se řeší třeba i ten synchron, vlastně, jako v rámci čeho to půjde, protože je dost možný, že nějaký držitel těch práv by nechtěl, aby jeho písnička hrála zrovna u tohohle obsahu, protože mu přijde nějaký závadné. Jestli se tohle i řeší vlastně? Řeší, nevím? no. Jako Zaprvé, ty kupuješ ty písničky po deseti vteřinách. Hmm. A potom tam musíš vysvětlit tu scénu nebo film a scénu konkrétní. No jasně. A navíc, když si koupíš ty písničky do filmu, tak to neznamená, že je můžeš použít v traileru a neznamená to, že můžeš vydat soundtrack. To jsou zase jako extra peníze, no. takže je to drahý hmm. jako báze. Takže to není jenom o tom, že to zaplatíš, ale musí ti to ještě schválit. Jasně, jasně. Ten trailer, jak jsi zmínil, to je nehodně důležitý. Spousta lidí se podle toho rozhoduje, jestli vůbec půjde hmm. do kina. Tak na. Tím si měl taky jako vlastně tu režisérskou moc, že si rozhodoval, jak to bude vypadat, nebo to se předává nějaký externí firmě, co se na to specializuje. Já jsem tu moc nechtěl, protože mám pocit, že režisér by do toho mluvit neměl. Samozřejmě, potom nějak mluvím, jo, protože prostě s Monikou jsme velký jako partneři, ale, ale jakože bych chtěl vytvářet nějaký koncept no myslím, že by to nebylo dobře. Většinou je to někdo externí, a pak třeba ten tým už se na to vrhne a trošku to jako <hým> modeluje spolu. ale. No. O vlnách se říká, že to je film, na který by si člověk měl zajít do kina, říkají to recenze, říkáš to i ty. Tak jaký film tebe dostal na do kina, ať už český nebo zahraniční, že si řekl, že ho vlastně musíš vidět v tom kněně. J pamatuju, že jsem viděl, že chci vidět Fabelmanovi Od Spielberga. To je skvělý. To je super. To je super. A to jsem viděl, že je kinofilm. Já teď nevím, co, co dál. Já vím, že teď běží někde full metal jacket um, od. Kubricka, starý no to te, film. To teďka dávají v kinech. Teď to dávají někde hm. jako, myslím, že dneska. To je skvělý. nebo kde. No, tak to, to, bych rád stihnul, ale nevím, jako, jo. našto? to, když se ti rodiče zeptali, jestli přišel ze školy domů, co jsi měl koberu, no. jak jsi nevěděl. <laughs> Takže přesně teď nevím, ale jako myslím, že je dneska už docela zřetelný, který film je vlastně pro kino. Který jestli, jestli je. to máš i, že tě láká ta technologie, třeba IMAX, jakože Oppenheimer se říkal prostě na ten člověk musí jít do toho IMAXu, aby to viděl tak, jak to zamýšlel jako režisér. Já jsem viděl Dunkirk uh, v IMAXu, to je hmm. asi jediný. Což bylo taky přesně to samé, že hmm. na IMAX kamery. No, jo, může být. Myslím, myslím si, že jedna věc je trošku mrtvá, a to je 3D. To si jak myslím. Ještě, no, to je, ještě 4 dx Kde, kde tě kope sedačka, že jo? Ale no, a ti smradlavý vítr okolo. O... Myslím, že to je tak zajímavé, ale ono to taky leporelo, jo? když se na to díváš, vlastně moc to nefachá. A jak je to tak vzdálené tomu lidskému oku? Já si furt myslím, že lidský oko chce koukat prostě na to, co vidím běžně, jako jo. Hmm. Že nechce, jako tím. <laughs> že my možná vidíme trošku 2D, trošku, někde mezi 2D a 3D, jako jo, ale prostě to už moc. Hmm. Mě je. Je, je pravda, ten Avatar, ten v tom jako fungoval dobře, ale hmm. jinak ty filmy, mně často přijdou, že jsou jako dělaný na sílu do toho 3D. Že tam dají jednu tu scénu, kde vyloženě vidíš to 3D, co proti tobě letí, nevím, nějaká sněhová koule nebo něco. Ale jinak je to vlastně, že to máš navíc. Mně často přijde, že na to ty lidi zapomenou už při té tvorbě. že ze začátku přesně byl nějaký film ve 3 d a teď prvních 10 minut tam máš přesně jak letí jabko na tebe a teď všichni uhybají v tom. Jo, pak se 85 minut nic neděje. A na konci si zase říká, že ty vole, ty to <laughs> <mi toho> vlastně točí <laughs> to vlastně tam to vlastně to vlastně v tom třídečku, ještě <laughs> dvakrát to jabko proti němu. Přesně, prostě, je, no, to, je. je to možné? Že, můž na to většinou jako kašlou, na to je logicky asi jako těžší, že točit to samozřejmě v té kameře asi jednoduchý, respektive točí to prostě dvakrát, ale myslet na to, aby tam opravdu ty efekty byly pro ty diváky zajímavý už nemusí být. tak ale to je, je to takový přežitek, jako 3D televize, a nevím, kdo to doma ještě dneska má. Kdo to v to ní jako? jo. Vůbec. Že by si doma někdo to, nasadil brejle, to už asi ne. No. Uh, ty si sám říkal, že máš několik kariér. Uh, tvoje herecká kariéra, tak lákalo tě někdy v této části si zahrát to metodické herectví, že by si schodil 20 kilo, že by si se úplně změnil pro nějakou roli. Já vím, že spousta herců říká, že v našich podmínkách na to není čas, nejsou na to ty peníze, že by ti dali půl roku, rok na to se připravovat na tu danou roli. Ale kdyby ta možnost byla, šel by si do toho? Tak já mám pocit, že právě v začátku, podle toho, čemu říkám metodický herecí, tak já jsem nemusel až na jednu roli jako hubnout nebo přibírat. Většinou to byla moje iniciativa, když jsem do toho trošku šel. Tak asi jsem nenašel nic výrazného, jako jak se to jmenuje? Million Dollar Buyers Club nebo něco takového. Jo. Um, jo, Jared leto, jak to. No, Oba tam hrála hodně. Tak to asi jsem jako nezažil, ale jinak to metodický hresí, já mám pocit, že to bylo vlastně něco, čím jsem byl třeba začátku hodně známý, že vlastně ty proměny byly velké a samozřejmě, že je to podle filmu, jo? že když člověk chce, já nevím, hrát Jokera, tak to je mnohem výraznější, hmm. ale třeba i takový dětinoci noci pro mě bylo jako velká změna, jo? že prostě. To nemus, teď už to třeba můžu říkat, ale, že prostě jsem třeba hrál s vysunutou jako, um, čelistí a měním hlas a tady ty věci. Mě to strašně baví. Mě to ohromně baví. Ty jsi se ale spíš podem na ty extrémy. No, jestli, ty přesně, extrémy. jestli jsi v té roli byl i mimo, mimo to natáčení. Že jsi vlastně trošku, žil. Trošku vědný, když jsem modeláře, když jsem dělal, hmm. tak tam prostě jsem se naučil mluvit jako Adam Svatoš, Kato a. <laughs> to prostě je prostě jako to... těžké. Ale um, ono to pak bylo tak, že jsem no, jako žil život a teď u mě byla jedna slečna a co jí tam vykládám, a ona najednou na mě kouká a říká, Jirko, ty šišláš. Já říkám, nešišlám. No, už si během té věty dvakrát zašišla. <laughs> Já jsem říkal, to je tím vínem, to prostě. <laughs> ale je pravda, že tam mi to trošku lezlo, ale jinak úplně člověče nějak jako hodně ostřené. Pak si ještě pamatuju, že film Confident, byť tam nebyla žádná velká jakoby, proměna v tom, že by musel jinak mluvit nebo jinak chodit a to. Spíš to bylo takový jako civilní, dramatický herectví. Tak přesto, tím, že se točilo dlouho, tak já si pamatuju, že jsem volal tehdy můj nejlepší kamarádce Teresce a měl jsem nějaký hovor a ona říká, co ti je? A já říkám, já mám pocit, že jsem špatný člověk. A jsme se bavili o našich životech. A mně až potom došlo, že to fakt možná bylo z té role. Hmm. Že to ale, na tebe tak do, dolehlo. No, ale úplně nějak jako se, plíživě, bych řekl. Plíživě, prostě po nějaký době jsem najednou začal mít pocit, dělám něco hrozně špatného. Hmm. A, a na, na, place to nebylo, že by si někdo třeba z komparzistů nebo takhle to stěžoval, ne. že ten Jirka, ten se chová hrozně a ty, já jsem byl v té roli. <laughs> to ne, to ne. <laughs> jako Jim Carrey, když hrál Andrew Kaufmana. <laughs> ne, to se mi stalo jednou. Víte, co se mi stalo? Když jsme Točili takový, takový, film, já jsem se na to moc nehodil, ale tak dobře. Já um, jsem hrál hokejistu v poslední, ne, v poslední, správný dres, takový televizní film prostě. A tak ty a jsi hrál hokej? Já vím, ale nejsem na to úplně typ. Jako já jsem hrál hokej a to, ale nejsem jako stavěný tak, abych primárně byl prostě vhodný člověk na hokejistu, podle mě. Ale prostě, ale jako ten film měl docela úspěch a všechno, hmm. ale já si pamatuju, že jsme, to prostě hraje, člověk hraje takový jako tubce, jako hokejistu, který jako spíš ho zajímá jenom ten hokej, jinak je takový trošku jako jednodušší. A dělá si ten film z toho trošku srandu. No a my jsme točili tehdy, a točili jsme v rámci přestávek i během zápasu, co hrála Slávie. A se nás tam vždycky pustil, chvilku jsme točili. A já byl v tom varu, já jsem prostě hrál tu roli, že jo, něco takového. A pak jsem šel na rozhovor, vím to, že jako chtěli pro ty diváky, když už nás viděli tam hrát, že uděláme ten rozhovor. A já udělal v té roli, a pak tam říkám, pak jsem tam řekl smrt Spartě, což že to, ten blbec by to určitě řekl, no. jo. Pak mě to teda hodně mrzelo, že jsem to řekl, ale, ale to bylo tak, já byl a tak plný to toho. Aniho, nebo? Jasně, hmm. ty tam začaly házet věci a, tady, a já v tu chvíli mi to nedocházelo, protože jsem byl prostě vráží v té roli. Ještě jdeš z toho ledu, jsi fakt hmm. rozličovancí, ten pohyb, měl jsem to tam nabruslený všechno. No jsem tam prostě vypál, přišlo mi to strašně hustý v tu chvíli, no a pak jsem si říkal, Ježíš, ty jsi blbec, jako proč vlastně, když já se směju spíš tomu klubismu, jako je mm. je přijde trapný, že se třeba nějaký chlapi jdou poprat kvůli fotbalovému týmu, prostě tomu nerozumím, ale tak to mě mrzelo. Hmm. Ještě k tomu metodickému hraní Jan Budaš nám tady říkal, že, tenkrát na roli se připravoval, takže šel vložit jako do lesa, do nějaké jako chatrče, a že tam štípal dříví přesně a snažil se to navnímat tak, jak to, co pak bude hrát. To, to bylo na šišku, ne? To bylo před Šiškou, no, že tam měl hrát. Může přesně, být? No, že vlastně se chtěl jako dostat do té středověké atmosféry toho, co tam bude hrát. Takže ty si nežil vlastně nikde. <laughs> <laughs> ne, ne, ale, ale třeba hodně zajímavé pro mě bylo, jsem kvůli filmu Všiváci, tam hrajou postiženého Václava a tam jsem chodil do ústavu se dívat prostě na, na lidi s různým no, mírou nějakého postižení, protože jsem vlastně sám tu míru hledal a to bylo pro mě zajímavé, protože vlastně jsem pak zjistil, že už jako přestávám hledat něco konkrétně, že tam jenom sedím a nasakuju to. A vlastně to je něco, jako když se učí člověk jazyk třeba... Hmm. Se učíš podle gramatiky, že no, slovíčka a tady to, a v jednu chvíli to jako vypneš a jenom žiješ v té zemi. A vlastně ta přijde nějaký přirozený nasakování. A v tu chvíli jsem měl pocit, že se mi to stalo. Že vlastně jsem nejdřív hledal třeba. Aha, takhle se hybou, takhle mluví, a tenhle takhle a tenhle takhle. A v určitou chvíli jsem tam třeba jako tři dny seděl no, a jenom jsem mi je pozoroval. Tak to pro mě bylo jaký zajímavý, že tak úplně člověk se jako do toho ponoří. Hmm. Jak hodnotíš ty českou filmovou tvorbu za posledních třeba deset let? Kdy vidíš silný nebo slabý stránky? Hmm, um, mám začít? <laughs> tak, tak řekni třeba nějaký dobrý film český, který se viděl v poslední době, jestli je nějaký takový, který bys vypíchnul. Já, jako určitě něco vydechám, bude mi to mrzet, jo, ale prostě mi se líbil třeba Mord teď, líbil se mi, um, Masaryk se mi líbil moc, líbily se mi pouta, co se mi líbilo, vlastně úsvit se mi líbil. Já ti to stížím, nějakou komedii českou, která se ti líbila. To já třeba nemám za poslední roky. Mm -hmm. Já mám, přišla v noci. To jsem neviděl. Tak to si dejte. To okay. super. To se, vím, o co jde, to jsem viděl jako spoustu recenzí, ale ještě jsem se k tomu nedostal. To je fakt pustit, chytrý, to prostě, to hmm. super. To je ta maminka, že jo? No, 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 ním, no, no. To je super. A viděl jsi takový ty nejúspěšnější komedie, co byly za poslední roky. Může to být vyšehrát, můžeme brát ten Kazmu film, že je vlastně taky komedie Šoky a Morty. Přemýšlím, co byly ještě jaké úspěšné komedie za poslední roky. Český že nevěhu. Že to jsem neviděl, hmm. takže... To jsem já zrovna viděl a to jsou takový ty filmy, které se jako každý rok tak nějak jako opakujou, že jo? Mi přijde z mýho pohledu. Jsou to takové ty komedie, které jsou přesně vděčné pro ty kine, že spousta lidí na to přijde a příští rok se to natočí znovu, a se trošku jinak. Hele, já nevím, mě, mě, to přijde naprosto v pořádku, že tyhle filmy vznikají, co si myslím, že je samozřejmě těžký. <kly> Pardon, co se děje hodně. V čem ten problém vidím je, že se ta kinematografie jako hodně polarizuje. Jo? A to je jak ve způsobu financování, tak i v tom jako uplatnění těch filmů tak si vemte, že když chcete udělat fakt hodně úplně čistý art house, umělecký film, umčo, umčo, tak jdete na ten fond a tam jako je nějaká sekce, kde jde získat hmm. peníze na film, který jako skutečně tu podporu potřebuje, protože jinak by nevzniknul. A tyhle filmy jako nestojí potom na tom, že musí udělat něco v kinech a často třeba jdou na nějaký festival, někdy větší, někdy menší, nějaký čísla tam udělají, hodně málo se mluví třeba O Terzen Botový, která má spoustu úspěchů z festivalu, vyhrála Lokarno, teď to je prostě světový úspěch, jak, jak podle mě vyhrát Olympiádu. Jo. A, mm, no, ale prostě jsou to filmy, které jako něco a teď to zapíchnou teda do nějakého festivalu a vlastně dobrý. Po, udělalo se, hmm. zafinancovalo se, povedlo se. A pak máte ty, ty romantické komedie nebo něco takového a tam samozřejmě to může nějaký soukromý investor, protože třeba nestojí tolik ty filmy a na ty lidi vždycky, na to vždycky lidi nějak přijdou, ono to nějaký kilo, dvě, tři, možná i víc udělá a všichni jsou spokojení. No jo, ale podle mě páteří té kinematografie mají být jako ty třeba jako kvalitní filmy, který pořád ještě myslí na diváka. Hmm. Jo, a řekněme, že třeba. Což mají být třeba vlny. To bych, moc, bych si přál, aby byly vlny, ale já bych zmínil spoustu jako filmů, který to takhle mají. No a problém je, že tyhle filmy se těžko financují, protože někde vysvětlujete, že to je komerční, ale vlastně víte, že to není primárně komerční, takže vám to stejně někdo pomlátí v hlavu. A umělecký to je, ale zároveň to přece myslí trošku na diváka, takže to není ani tam. A i v tom kině vlastně to má těž, velkou konkurenci, protože už i to diváctvo je polarizovaný. A navíc, když si člověk sahá na kvalitní divácký film, že ho chce dělat, tak tam má i největší konkurenci, protože přesně tohle dělají ty VOD platformy. Takže vlastně to strašně těžký udělat tu páteř naší kinematografie. A to je podle mě velký problém. Takže já bych nenadával, že dělá jako je. V romantici, Ať je dělají, a někteří je dělají dobře, prostě. Jo, a i ty umča, umča, jako, ale prostě problém je, že tohle se nedaří. Takže ten střed, vlastně ta páteř, je toho, jo. toho je podle, mě, podle tebe nejmín. Je toho nejmín hmm. a nejhůř, nejhůř, se to dělá. Hmm. Tak já, pokud si to správně pamatuju z toho, co jsi říkal, tak víc než 70 dnů jste natáčili, což bylo jako 55. 55? Aha, ok. A jak tak jako se říká, že jeden matačecí den stojí zhruba milion korun. Jak který? Podle toho, co tam máš za techniku, kolik máš komparzu. Já bych jako v průměru nějak tak. Jako, no. Může být, u nás to možná tak pravda bude. No. Ne hmm. No dávám dohromady ty čísla přesně, no. jak říkáš, že to je vlastně těžké ufinancovat a tak dále. Sehnat mm. tam to ty peníze. A... No, jasně. No. Mm -hmm. Ty jsi říkal, že vlastně Tvůj život je několik kariér současně a jednu kariéru jsme tady neprobrali a to je, která mě hodně zajímá, a to je podnikání. Protože ty si, co já vím, rozjížděl několik podnikatelských projektů, tak to můžeme probrat postupně. Koloběžky, Hugo Bike. Mm -hmm. Tam už si prodal podíl, mm -hmm. pokud se nepletu. Mm -hmm. A proč jsi z toho odešel? Už jsem tomu neměl co dát a bral mi to hodně času a energie. Ale pořád to funguje, co jsem pořád viděl. Pořád to jezdí po Praze, Hugo mm -hmm. Bike je všude po Praze, jako jezdí na tom rozvoz sídla, všechno možný turisti, takže jo, to je, to je něco, co nepovažuji za neúspěch, ale já nejsem velký podnikatel, pánové, já vám to klidně tady na všechno odpovím, <laughs> <laughs> ale jako… No ale musí tě to bavit, když jako rozjíždíš ty věci. To jo, to byla radost rozjíždět Hugo, Hugo Bike, opravdu. A ten důvod byl teda jako spíš časový? Když, když, to teda funguje, pořád to nějak prosperuje, že si šel jako od toho pryč? Nebo proč by jako člověk, nebo si dostal zajímavou nabídku? Ono to neprosperovalo nějak hrozně moc, ono to tak jako se drželo při životě a něco málo to i vydělalo. Ale Opravdu si myslím, že jsem jako byl možná hlavním motorem na to, ať to vznikne, ať to vznikne, a jako, byť jsem to nevymýšlel, já nerozumím těm technickým věcem, tak si myslím, že jsem byl motor toho a dostal jsem to dost, dokázal jsem to dostat samozřejmě i mezi veřejnost trošku a pak, jako věřte nebo ne, prostě jsem cítil, že tomu nedokážu pomoct. No. Už, že hmm. prostě moje role tam už je taková, že jako, už jsem fakt se stával jenom tím, tou tváří toho, a to mi prostě nestačilo, to jsem nechtěl. Hmm. Já jsem se o tom dozvěděl přes tebe, ale vlastně nebylo to, neměl jsem to úplně spojený jako s tvojí tváří nebo s tvým jménem. Co bylo spojené s tebou je podnikání Zirkou, což byly kurzy, které měly. Podle toho, co jsem se dočetech informací, už je málo a mě to by kurzy, jak prodává produkty přes Amazon. A ten kurz měl stát nějakých 77 tisíc. No, tak to se nepovedlo. To jsem pochopil, že se to. To se, se nepovedlo. To nepovedlo. Jako, mělo to dobrý základ, mělo to jako. jako... Nebyla to blbost základ, základu, jo, ale... Ale tam si tomu propůjčil i jméno, úplně takové také podnikání jo, jo, jo. s Jirkou. Jo, jo, jo. jo. <laughs> A to skončilo dost rychle, co jsem pochopil. No, myslím, že se ani nepovedl, nepovedl ten název, podnikání s je úplná blbost. <laughs> no, jako... jako <laughs> trošku, jako... Trošku jsem koukal jsem na to. Chlupy, když to slyším, jo, ale co? Jako nebyl v tom žádný špatný záměr, to každopádně ne. Mělo to nějaký smysl, hrozně mě to fakt bavilo zase, ale jo, to... Tohle bych, O tomhle bych mluvil radši méně. <laughs> Ale to mě třeba zajímá, jestli jako to jsou projekty, za který, jako se kterými někdo za tebou přijde a řekne, hele, prostě pojďme s tím pomoct, budeme to dělat na půl, anebo jestli to je všechno z tvý hlavy, že to vymýšlíš. lidi neví, kam se mnou, dokonce někdo si myslí, že třeba hrát už nechci. Spoustu režisérů mi řekne na rovinu, že prostě nechtějí režiséra na place. Jo. Teď se řeší jedna velká kauza, ke který ty nám můžeš něco říct. Je to ohledně modelky Andreje Bezděkových. Ježišmarja, <laughs> jak si do toho, toho zapletenej? Jir, jak si do toho zapletenej? <laughs> Proč ty nechodíš do zábavných pořadů? Víte, co je tohle? To je, co je? Ten mrtvý ital. Takhle, živé, takhle. To, co se děje na Slovensku, prostě Slovensko je laboratoř ruská. Oni si to na tom vyzkoušeli. Na Slovensku to byla dlouhodobá práce a povedlo se to.